Milí diváci, vítejte ve vysílání Živě s Noe. Následujících 10 minut ve studiu strávíme rozhovorem s milým hostem, se kterým se budete moci setkat ještě při mši svaté. Ale pravděpodobně mi dáte za pravdu, že mše svatá není úplně nejlepší příležitostí k rozhovoru, pokud tedy nemyslíme živý rozhovor s Bohem. A proto jsem rád, že naše pozvání do studia přijal misionář na Ukrajině a jak sám říká také vesnický farář Petr Krenický. Otče Petře, vítejte v našem vysílání, vítejte v televizi Noe. Pojďme se malinko ohlédnout na začátek. Vy působíte na Ukrajině více než 30 let, 31 let jste prozradil, že to 31. rok tedy načínáte teď. Kde se cítíte být více doma? Tam, kde jsem potřebný. Úplně doma budu až v nebi. To vždycky, když jsem byl v okupaci, tak když s takovou agresí ty vojáci, anebo i ti, co na vyslechech, se obraceli na mě, tak jsem řekl, kluci, když máte na to rozkaz, tak mě pomozte domů. Dokumenty na výjezd domů mám u sebe. Takže doma jsem tam, kde mám ten, když mám dobrý vztah s Bohem, kde jsem potřebný, abych sloužil lidem. Před 2 lety napadlo Rusko Ukrajinu. Pravděpodobně za tu dobu máte silný vztah, nebo možná i velký přehled o dění na Ukrajině. Myslíte si, že ta samotná agrese, ten vpád, že to nějakým způsobem viselo ve vzduchu? Jaký je vztah Ukrajiny, Ukrajinců k Rusku? Panují tam dlouhodobě obavy, nebo bylo to cítit ve společnosti nějaké napětí už předtím? No, já jsem působil Melitopol, byl víceméně jako dost rusky mluvící město, ale tam nebylo to napětí mezi lidma a bylo to jako uměle vyvoláno. To byla politika Moskvy. A já nejsem politik, a tak měli jsme lidi i z různých národností a vycházeli jsme dobře. No a ze strany jako Ruska, no tak začalo to ještě v 13. roce, ta okupace, anexie Krymu a pak tam na Donbasu, takže jsme to měli blízko. V naší společnosti, myslím tedy České republice, u značné části obyvatel panuje vůči, nebo kvůli té agresi, určitá antipatie vůči Rusům. Jak to mají Ukrajinci? Jaký je vztah těch dvou národů, který se dlouhodobě prolíná? Zranění jsou hluboké. Víte, jakože to jsou již tisíce lidí, co bylo zabito. Tisíce vojáků, co... No takže vlastně to zranění zůstává, i ta bolest. To je těžké. Já možná říci, že když člověk nemá velikou oporu v Bohu, tak lidsky to nezvládá. Potkal jsem jednoho vojáka, již byl po zranění jako invalid, tak říkal, že já do konce života budu je nenávidět. Protože vlastně byl svědkem, jako kamarády zabili a moc toho násilí. Tak jsem mu řekl, že když se ty neosvobodíš od své nenávisti, tak ten negativ budeš vnášet, budeš mít svoji rodinu a ten s tím negativem pak budeš bombardovat nejbližší. A jak se to dá? Tak jsem mu ještě říkal, jak se to uskutečňuje ve mně. Jak jsem jako v pokoře před Bohem a jak prosím, aby mě Bůh osvobodil od mých negativních myšlenek, a protože oni provokují pak ty negativní emoce.
No a že co není možné mně jako člověku, tak je to možné Bohu. Je zkušenost, pak získáváme tu zkušenost Boha, který je láska. A to vlastně negativ zabíjí v nás tvořivost. Negativ nás jako paralyzuje, jako úplně, no nemůžem. Vy máte s ruskými okupanty zkušenost svou vlastní, kdy jste byl zatčen, vyslýchán, mučen, nakonec deportován. A i přesto vy o téhle zkušenosti životní mluvíte v pozitivním smyslu slova, že to byla dobrá zkušenost. Tak jak to vnímat? Jakým způsobem dobrá? Já od začátku války tak jsem pochopil, že jestli já se nechám těmi negativními informacemi ovládnout, tak je se mnou i jako s knězem, i jako s věřícím konec. Nebudu tam moci vydržet, mě to zlomí. A tak vlastně vždycky jsem se modlil, přeháněl jsem s modlitbou. Vlastně jako ten kontakt s Bohem, a když mě brali na výslechy nebo různé takové ty setkání s agresí, nenávistí, ponižováním, tak vždycky jsem se modlil, ty mě miluješ víc jako já sebe. A prosím tě, buď mě blíž. Blíž jako mé myšlenky. Já se zříkám svých myšlenek, svých pocitů a naplně, obejmi mě duchem své lásky. A je to taková ohromná zkušenost, když vlastně ta nenávist a agrese a útoky, i fyzické útoky, se stávají jenom jako pozadím, jako křoví pro to. A to nejhlavnější je Bůh a já jsem v jeho blízkosti. On je mě nejbliž. Možná to, co mluví Pán Ježíš, že kdo je moje matka a kdo je můj bratr a sestra, kdo jsou moji příbuzní. Stávám se nejblíž k Bohu. A Bůh je nejblíž. Že to není nějaká teorie, ale zkušenost, že uprostřed toho pekla lidského a ty, jak to mluvil svatý otec Jan Pavel II., že civilizace smrti je oáza pokoje, míru, lásky. To dělá Bůh, když mu dovolíme. Jakým způsobem my můžeme nyní v téhle situaci pomoct lidem na Ukrajině, kteří prožívají strachy, obavy? Já myslím, že je potřeba osvobozovat se od všech těch negativních informací a nenechat si to jako nesníst to negativní. Protože je moc takových kanálů, kde nám chtějí nainfikovat nenávist, anebo abychom se ospravedlňovali, já nemůžu pomáhat. Ne, nechat se osvobodit a nechat se naplnit tím pozitivní sílou Boží lásky, Božího pokoje a tehdy vlastně jim můžu vidět, co dobrýho já můžu udělat. Tehdy vidím a slyším a vnímám i utrpení, i bolest těch jiných a můžu neodsouzovat a třeba říkat takové hlouposti, jako můžou si za to sami, může za to, nebo za to je vina Amerika, nebo nevím kdo jiný. Co můžu dobrého já udělat teď v této situaci? A Bůh se dává k dispozici, aby byl ohněm v našich životech. A kdybychom se drželi vysloveně materialistické roviny, tak finančně můžeme nějak přispět na nějaký konkrétní dobrý účel?
No jistě, jako že když člověk zná jenom násobilku, ale i dělení, tak může se podělit. Teď jako věci často, moji kluci, jako, to jsou kněží, co tam vyrostli již na východě, tak oni jsou bezprostředně, že jezdí i do těch lazaretů, i do těch přímo na frontu, tak slávili tam i Vánoce, i mládežníci byli koledovat a no, bylo tam hodně toho, nese se ten pozitiv a ta naděje a to spojení s těmi, kdo jsou tam s nasazením svých životů, tak oni vždycky jako dají mě, já teď působím dál na Zakarpati, tak přicházejí si odpočnout, když jsou vyčerpáni, no ale i dají takový signál, je moc potřebné nějaké léky, nějaké masti nebo ty oblečení a vůbec jako ty vojáky nebo i ty civilisté, co jsou raněni, tak oni je musí jako donáha rozstřihat to zablacení, jsou často takže pak zabezpečit nějaké to. Ale zase z druhé strany vozíme málo. Je omezená možnost, protože politika se mění i na Slovensku, i v Maďarsku jsou ty postoje různé, že tak je omezená možnost přivážet. Takže když finančně, tak dá se sehnat líp. A ještě poslední otázka. Žijete na Ukrajině dlouhá léta. Ukrajinský lid jste pravděpodobně poznal velmi dobře. Je něco, co bychom si třeba my sami mohli z Ukrajinců vzít, čím se inspirovat? Nějaká dobrá vlastnost, která třeba nám není úplně vlastní? No, já myslím, že všude jsou jezerno i plevel. Takže já bych chtěl říci lidem, jestli jste se potkali s lidma, kteří chtěli by to zneužít i využít válku na to, aby není potřeba seknout se na tom, na těch negativech, když poznali něco negativní i ze strany Ukrajinců. Vždycky si říci, já jsem poznal taky hodně lidí i negativních, ale poznal jsem i moc hluboké, pěkné vztahy, lidi upřímné a taky teď v té válce lidi, co si našli cestu k víře, k Bohu, otevření. I tam na frontě to otcové jako kluci, kněží jako mluví, že často až pláčou, nakolik je to silné, ty doteky Boha v jejich životech. No, takže vlastně já bych řekl, že je to tak jako všude. Jsou lidi, kteří by chtěli například využít válku, aby chránit, myslet jenom na sebe, ale jsou ti, co dávají život. Když se teď projedete Ukrajinou, tak na hřbitovech jsou ukrajinské vlajky. Tam jsou, to znamená, jsou hroby, pochování, vojáci, kluci, mládež. Já se omlouvám, náš čas bohužel tohoto vysílání vypršel. Já vám moc krát děkuji za rozhovor. Přeji vám, ať se daří, ať už budete působit kdekoliv. A milí diváci, vás ostatní zvu k dalšímu setkání s otcem Petrem při mši svaté. Prozatím na viděnou.